pacea v Kristovoj tu gives. Me pacea v Kristovoj tu zastiares. Me pacea v Kristovoj abletirola. Me pacea v Kristovoj. Thank you.
láze těm, kteří perou roucha svá, aby měli přístup ke stromu života. Láze těm, kteří perou roucha svá, aby mohli vejít branami do města. Láze těm, kteří perou roucha svá, kteří perou roucha svá, aby mohli vejít branami do města. Přijď rychle, Pane Ježíši, vezmi k sobě církev svou. Přijď rychle, Pane Ježíši, obnov plně vládu svou. Těm, kteří jsou už pozvaní k Beránkově slavné večeři svatební. Blaze těm, kteří nespí, ale bdí, střeží svoje roucha a na zí nechodí. Blaze těm, kteří jsou už pozvaní k Beránkově slavné večeři svatební. Přijď rychle, Pane Ježíši, vezmi k sobě církev svou. Přijď rychle, Pane Ježíši, obnov plně vládu tě voláme, přijď rychle, my tě čekáme, Pane, města už vyhlíží ten den. Přijď rychle, my tě voláme, přijď rychle, my tě čekáme, Pane, města už vyhlíží ten den. Přijď rychle, my tě voláme, přijď rychle, my tě čekáme, Pane, města už vyhlíží ten den. Přijď rychle, my tě voláme, přijď rychle, my tě čekáme, Pane, města už vyhlíží ten den. Přijď rychle, Pane Ježíši, vezmi k sobě církev svou. Přijď rychle, Pane Ježíši, obnov plně vládu svou. Přijď rychle, my tě čekáme, tvá nevěsta už vyhlíží ten den. Přijď rychle, my tě voláme, přijď rychle, my tě čekáme, tvá nevěsta už vyhlíží ten den. Přijď rychle, my tě voláme, přijď rychle, my tě čekáme, tvá nevěsta už vyhlíží ten den. Přijď rychle, my tě voláme, přijď rychle, my tě čekáme, tvá nevěsta už vyhlíží ten den.
stromu života. Blaze těm, kteří perou roucha svá, aby mohli vejít branami. To nový stvoření, kterým jsi se stal, that new creation you became, nemá v sobě žádný prostor, has no space, pro nic for, z toho starého, nothing from the old. A Bůh nebude sponzorovat nic starého v novém. God will not sponsor anything old in the new one. V tom novém člověku, in that new person, není místo pro žádnou nemoc. There's no space for any sickness. Tak jako tam není prostor pro žádný hřích. And there's no space for any sin. Ani pro hřích, ani pro nemoc. For sin and for sickness. Proto ti říkám, and that's why I tell you, aby si přestal žít jako starý. Stop living like the old one. Začni žít jako nový. And start living like the new one. Vůbec nejde o tebe. It's not about you. O to, co koupila moje krev. It's not about what my blood bought. Moje krev koupila. My blood. Moje krev zaplatila. Bought, my blood paid. Nestarej se o to, co bude dál. Don't worry. Ty jsi nový člověk. You are the new person. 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 Jsi nový člověk. New person. Jsi nový člověk. You are the new person. Jsi nový člověk. You are the new person. Ty jsi nový člověk. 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 Mazaga. Legagaga, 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 žloutenka. Někdo z vás máte žloutenku. Ve jménu Ježíše Krista maga dosete kde gaba maga basaka. Hey, maga dogo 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 doso. Maga dozo koto komoro dogo bodo bodo. Maga dozo kde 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 kde. And the message from the tongues she was speaking in the beginning. A ty poselství těch jazyků, které mluvila ze začátku. I am restoring you in every way. Já tě obnovuji všemi možnými způsoby. I am restoring back to you everything you have lost. Já ti navracím všechno, co jsi ztratil. I am bringing back into your life, into your ministry. Já tě přivádím zpátky do života, zpátky do tvé služby. Přináším tam veškerou milost a veškeré pomazání. You will watch the dry hills blossom again. A ty budeš sledovat, jak ze suchých míst zase kvete. You will see the dry trees blossom again. Uvidíš, jak suché stromy se zase obalí květy. You will see the lilies grow again. Uvidíš, jak zase se obalí listím. And the roses grow again. Jak zase růže porostou a pokvetou. I am restoring my church. Já obnovuju svoji církev. To its glory. Do její slávy. For I am coming very soon. Protože já velmi brzy přijdu. And I am restoring my church. Já obnovuji svoji církev. Every grace, every anointing. Veškerou milost, veškeré pomazání obnovuji zpátky do církve. You have seen nothing yet. Ještě jste nic neviděli. I am restoring my power. Obnovuji svoji moc. Into my church. V mé církvi. And my bride shall be glorious, says the Lord. A moje nevěsta bude slavná, říká Pán. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Děkuji ti, Ježíši. Thank you, Jesus. Děkuji Come on, lift Ježíši. Your hand one more time and worship the Lord. Let's thank Him. Let's thank Him. Pána, děkovat mu. Hallelujah. Wow, we're going to go ahead and prepare to receive our communion today. Teď se připravíme na přijímání večeře Páně. And please, a prosím, we have to learn to host God's presence. My se musíme naučit, jak hostit Boží přítomnost. This is not a man thing. Tohle není věc člověka, tohle není o člověku. This is a God thing. Tohle je o Bohu. And we have to learn to reverence God's presence. A my se musíme naučit ctít Boží přítomnost. And give him our full attention. A věnovat mu plnou pozornost. Please. Prosím. Or else? Jinak? Nothing happens. Se nebude dít vůbec nic. Those of you at the door there, please keep the door. Vy, kteří jste u dveří, prosím vás, ať jsou zavřený. Let's prepare ourselves to receive communion today. A my se připravíme na večeři Páně dnes. We thank God for the way He changed the plan of the meeting. Děkujeme Bohu za to, jakým způsobem změnil průběh tohoto shromáždění. That's always good. To je vždycky dobré. Hallelujah. Hallelujah. It's always a good thing. To je vždycky dobré. When the Lord changed the plan of the meeting. Když Pán změní naše plány pro to shromáždění. Hallelujah. And we can understand
that the Lord is good. A chápeme, že Pán je dobrý. And he is a rewarder. A dává odplatu to all všem, who diligently, kteří ho pilně seek him. Hledají, pečlivě hledají. You may not know, možná to ani nevíš, but let me tell you, ale já ti řeknu, you have no hope in this world, že v tomhle světě žádnou naději nemáš. And this world, tenhle svět has no plan for you, pro tebe taky nemá žádný plán. And stop chasing the shadow, přestaň se honit za stíny. And the figments of your own imaginations, a the figment, the a prostě vlastními představami. Stop chasing fireflies. Přestaň se honit za světluškami. And silly fantasies. A hloupými fantaziemi. Get real. Buď skutečný. Don't be pregnant with the wind. Nesmíš otěhotnět větrem. Conceive substance. Počni podstatu. Build on real things. Stavěj na skutečných věcech. Give God's word a place in your heart and life. Dej Božímu slovu místo ve tvém srdci a ve tvém životě. In your thought. Ve tvých myšlenkách. The Bible says. Bible říká. Trust in the Lord. Důvěřuj Hospodinu with all your heart. Celým svým srdcem. And do not depend on your own understanding. A na svoji rozumnost se nespoléhej. In all your ways, na všech tvých cestách, acknowledge him, ho uznávej, and he will direct your path, a on povede tvoji stezku. Our God is a gentle person. Náš Bůh je gentleman. He does not force his way. On se nenutí. He gives a gentle knock. On jenom jemně ťuká. If you open, pokud ty otevřeš, he will come in. On vejde. If you don't, pokud neotevřeš, he will leave it to yourself. Nechá tě být, tobě na pospas. God respects human will. Protože Bůh respektuje vůli člověka. He gave us will. On nám tu vůli dal. He gave angels will. Dal i andělům vůli. He didn't make us like trees or on robots. Nás nestvořil jako stromy nebo roboty. And he expects you and I, a očekává, to willingly že ty will his will. A já budeme ze své vůle chtít jeho vůli. Willingly. Ochotně z naší will vůle will. Budeme chtít a žádat jeho vůli. He want us to look up. On chce. We look up. Mm-hmm. We look around. Abychom se podívali nahoru, podívali kolem sebe. Look at ourselves. Podívali na sebe. Look at his mercies. Podívali his na jeho slitování a milost. And say, a řekli, I love you. Miluju tě. I love you. Miluju you tě. Are good. Ty jsi dobrý. You are good. Ty jsi dobrý. Oh, Lord, I love Pane, you. Já tě tak miluju. He wants us to love him willingly. On chce, abychom ho milovali, protože chceme. Yes. I pray that your eyes be open. Já se modlím, aby se ti otevřely oči. To see his goodness. A viděl jsi jeho dobrotu. And the excellency of our God. A výtečnost, excelenci našeho Boha. The beauty, krásu of our Creator. Našeho Stvořitele. Ajajajajajajaj. Hallelujah. And he wants us to love him willingly. A on chce, abychom ho milovali, protože chceme. You know, years ago there was a missionary here in Prague. Před lety tady v Praze byl jeden misionář. I don't know what we were talking about something, you know. O něčem jsme spolu mluvili. Two of us were talking about something. Mluvili jsme spolu o nějakých věcech. He was a single man, I was a single man. On byl svobodný, já byl svobodný. He's from Australia. On byl z Austrálie. And there was something we said, we were talking about. A mluvili jsme o něčem. And he said, a on řekl, for him to do that, na to, abych já tohle udělal, God have to really twist his arm to make him do it. To by mi Bůh musel skroutit ruku za záda. I said, a já jsem řekl, if God tells me that, kdyby mě tohle Bůh řekl a tohle po mně chtěl, I will twist myself and do tak it. Si tu ruku skroutím sám a udělám to. I don't want God to twist my arm. Já nechci, aby mi Bůh musel skroutit ruku za záda. Can you imagine a man twisting the arm of an ant? Umíš si představit, že by člověk
kroutil rukou mravenci. It will break it. Teď mu ji zlomí. Celýho mravence zlomí. I don't want God twist me. Já nechci, aby mi Bůh musel kroutit rukou. I'd rather twist myself. Radši se skroutím sám sebe. And just do it. A prostě to udělám. The way to life is narrow. Cesta do života je úzká. And the gate to destruction is wide. A brána do skázy je široká. And many go through it. A mnozí tudy chodí. If you're going to walk in this narrow path. Pokud ale máš jít po téhle úzké cestě. This the gate is small. Tak tam vede malá bránka. You really have to twist yourself. A musíš se tam skroutit, nacpat. And wear off all your trash. Sundat všechny nesmysly, které sebou neseš. And all the excess Adam luggage. Všechen přebytečný adamský náklad. And just humble yourself. Pokořit se. And get in there. A protlačit se tam. I don't want God twisting my arm. Já nechci, aby mi Bůh musel kroutit rukou. I hate to waste time. Já nesnáším mrhat časem. Lifetime is too short. Život je moc krátký. We cannot waste the time chasing shadows. Přece nemůžu mrhat časem tím, že budu honit stíny. Dreaming nonsense, stupid things. A snít nesmyslný sny, that will never end up in anything meaningful. Který stejně nikdy nedovedou k ničemu smysluplnému. Chasing shadow, jenom se honíš za stíny a fantaziemi a mouchy honíš. You don't have that time. Na to nemáš čas. Before you know it, you are old. Než si to uvědomíš, budeš starý. Or even dead. Nebo mrtvej. And you spend your life in misery and pain. A zjistíš, že jsi celý život strávil v bídě a bolesti. Let's humble ourselves now. Pokořme se teď. And willingly do his will. A z naší vůle, ze své vůle, pojďme dělat jeho vůli. Somebody say hallelujah. Yes, he is very merciful. Ano, on je velmi slitový. He is very kind and forgiving. Velmi laskavý a odpouští. Don't just pursue vanity. Ale prostě nehoň se za marností. There's no life there. Tam není život. Devil just weary you. Ďábel tě jenom utahá. Adam will weary you. Adam tě utahá. Flesh will weary you. Tělo tě utahá. This world will weary you. Tenhle svět tě utahá. Oh, noise and noise and samej noise. Hluk, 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 hluk. Before you know it. A než si to uvědomíš. You are broken in pieces. You are sick. You are dying. You are poor. Nemocnej. Umírající, chudej, ubohej, čtyřikrát rozvedenej, děti ve všech městech a tvůj život nebude k ničemu, bude po něm. Promrháš svůj život. Pokud otevřeš hřích, dveře hříchu a marnosti, tak hřích přijde. Satan ty šance, který dostane, využívá. A než si to uvědomíš, bude ti 55, 60 a zjistíš, že celý tvůj život bylo jenom peklo na zemi. And you've destroyed many people along the way. A že cestou jsi zničil život mnoha lidem. Children are suffering because of your foolishness. A že tvoje děti trpí kvůli tomu, že ty jsi byl hloupej. The Son of God has come. Ale Boží syn přišel. To give us a chance. Aby nám dal šanci. A second chance. Druhou šanci. To do things right. Dělat věci správně. To walk humbly before our God. Chodit pokorně před naším Bohem. Every day. Každý den. Humbly. Pokorně. Patiently. Trpělivě. Trust in him. Důvěřovat believe mu. In him. Věřit mu. Seeking for his will. Hledat jeho vůli. And following his will. A následovat jeho vůli. That's better. Tak je to lepší. There's peace in that way. Protože na téhle cestě je pokoj. You don't have to give the flesh everything it wants. A nemusíš dávat svému tělu všechno, na co si vzpomene. The Bible says, Bible říká, we don't owe the flesh anything. My tělu nedlužíme vůbec nic. We owe Adam nothing. Adamovi nedlužíme vůbec we owe the nic. Flesh nothing. Tělu nedlužíme nic. Trust God. Důvěřuj Bohu. With all your heart. Celým srdcem. God knows your need. Bůh ví, co potřebuješ. If you are single. Pokud jsi svobodný. God knows you are single. Bůh o tom ví, že jsi svobodný. And he has a plan. A má plán. And if you're a woman.
Pokud jsi žena, God knows you're a woman. Bůh ví, že jsi žena. People think God doesn't know. Lidi si myslí, že Bůh tyhle věci neví. If he really knows, pokud by opravdu věděl, then he would have brought some man around me. No tak by mi přece přinesl nějakého mužského, ne už. God knows you're a woman. Ne, Bůh ví, že jsi žena. And he knows how old you are. Dokonce ví, kolik je let. If you walk with him, a pokud s ním budeš chodit, you'll be amazed, tak budeš udivená at the peace he will give to you. Z toho pokoje, který ti dá. We have different time zones. Protože každý žijeme v různé časové zóně. Your time is not my time. Tvůj čas není můj čas. You can go ahead and have the children. Klidně, jdi napřed a měj děti rovnou. Hallelujah. Hallelujah. God may have a different time for me or for pro mě možná nejspíš má jiný čas a jiného člověka. I rejoice between your time. Já se s tebou budu radovat ve tvém čase. That doesn't make me miserable at all. Ale nebudu kvůli tomu ubohej. Walk with God. Choď s Bohem. Trust him. Důvěřuj with mu. All your heart. Celým srdcem. Somebody say hallelujah. Hallelujah. You are not an accident on earth. Ty na zemi nejsi jako nehoda. You are not a mistake. Ty nejsi chyba. God knows you well. Bůh tě dobře zná. But you can be the one to destroy your own life. Ale ty můžeš být někdo, kdo zničí svůj vlastní život. You can give the devil access into your life. Ty můžeš poskytnout ďáblu přístup do tvého života. And he will ruin you. A on tě zruinuje. Let us humble ourselves before God. Tak se pokořme před Bohem. Let's trust him. Pojďme mu důvěřovat. With all our heart. Celými srdci. Let's not lean on our own understanding. A nespoléhejme se na vlastní rozum. Don't follow your coconut. Prosím tě, neřiď se svým kokosem. Bez mléka. Bez mléka, without milk. I don't trust my head. Já nedůvěřuju své hlavě. God forbid. Bože chraň. Is a stupid. A je hloupá. Kaput. Úplně kaput. I trust God's word. Já důvěřuju Božímu slovu. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Trust in the Lord. Důvěřuj Hospodinu. And don't be afraid. A neboj se. He is your father. On je tvůj otec. He is your God. On je tvůj Bůh. He is with you. On je s tebou. He is in you. On je v tobě. Walk with him. Choď s ním. Commune with him. Měj s ním společenství. Be a partner with God. Staň se Božím partnerem. He has a plan for your life. On má plán pro tvůj život. You may think, well, God may have plan for pastor, but not for me. Možná si říkáš, no, Bůh má plán, ale tak na nejvíc pro pastora, pro mě ne. You don't know God. To Boha neznáš. Sorry. To mi je tě líto. You think God called me pastor? Myslíš si, že Bůh mě říká pastor? Pastore. It is you who call me pastor. Ne, ty mi říkáš pastore. Bůh mi neříká pastore. I have never heard a lot before tell me pastor Festus, jak se máš? Ještě nikdy mě pán neřekl pastore Feste, jak se máš? Ne, called me pastor before. Nikdy mi ještě neřekl pastore. He calls me son. Říká mi synu. If he called me pastor, I won't even answer that. Myslím, že kdyby mě oslovil pastore, tak na to ani nebudu reagovat. That's not my name. Protože to není moje jméno. My name is son. Moje jméno je syn. Hallelujah. Hallelujah. Years ago I had a vision. Před lety jsem měl vidění. And I saw a little tree. Viděl jsem takový malý stromek. And the tree so full of fruits. A byl obalený ovocem. And the Lord showed me that tree. A pán mi ukázal ten strom. The fruits are falling all to the ground. It's so vlastně heavy. Už z toho padalo ovoce všude. Byl obtěžkaný. Krásný stromek plný ovoce. God has a name for you. Bůh má jméno pro tebe. And this week. Tenhle týden. You'll be surprised. Budeš překvapen. Even in the dream. I ve snech. God begin to call you and give you a new name. Bůh ti dá nové jméno. As you draw closer to him. Jak se k němu přiblížíš. As the brother was saying the other day. Jak říkal bratr ten jeden den. He whispers. On šeptá. He gives you an understanding. On ti dává porozumění. Of who you are to him. Toho, kým jsi pro něj. And how he loves you. A jak moc tě miluje. I am so happy. Já jsem tak rád. That I'm not a mistake on earth. Že nejsem na zemi omylem. But the heavenly Father. Ale nebeský Otec. Knows you. Tě zná. He knows me. Mě zná.
And your names are written in the book of life. A vaše jména jsou zapsána v knize života. He loved you so much. On tě tak moc miluje. That he sent his son Jesus Christ. Že poslal svého syna Ježíše Krista. To come and die for you and I. Aby přišel a zemřel za tebe a za mě na kříži na Kalvárii. Amen. Alleluja. And the Bible says, if he will give Christ to die for us. Že pokud mohl vydat Krista, aby za nás zemřel. What more can he not give to us? Co by nám ještě nedal? Christ is his best. Kristus je jeho nejlepší. He is the heaven's best. To je nejlepší, co bylo v nebi. He is the king of heaven. On je králem nebe. He is the maker of all things. On je stvořitel všech věcí a majitel všech věcí. He is the glory of the Father. On je Otcova sláva. He is, in fact, the Father calls his son my God. Faktem je, že Otec o svém synu mluví jako o můj Bůh. My God. Můj Bůh. He calls him my God. Říká mu můj Bůh. My God. Můj Bůh. And he calls him my Lord. A můj Pán. Jesus calls him my God. Ježíš mu říká můj Bůh. And my Father. A můj Otec. And he calls him my God. A on jemu říká můj Bůh. And my Lord. A můj Pán. Somebody say hallelujah. And we are in him. A my jsme v něm. We are in Jesus. My jsme v Ježíši. As you are born again, you are in Jesus. Když jsi se narodil znovu, tak jsi v Ježíši. You are in Jesus. Ty jsi v Ježíši. And Jesus is in you. A Ježíš je v tobě. You are in him, he is in you. Ty jsi v něm a on you je v tobě. You and he is one. Ty a on jste jedno. Somebody say hallelujah. Hallelujah. You are in him now. Ty jsi v něm teď. And he is in you. A on je v tobě. Christ in you is your hope of glory. Kristus v tobě je tvoje naděje slávy. You are not a head and hand and leg and bone. Ty nejsi hlava, ruka, noha, kost. You are a spirit. Ty jsi duch. And God is a spirit. Bůh je duch. And God is in you. Bůh je and you v tobě. Are in him. A ty jsi v něm. Man looks in the outside. Člověk se dívá na venek. But God looks in the inside. A Bůh se dívá dovnitř. Oh, I wish you understand what I'm saying. Kéž byste chápali, o čem mluvím. If you understand that, you will shout hallelujah. Pokud bys to chápal, tak bys si křičel hallelujah. Děkoval bys si Bohu. Thank you, Lord Jesus. Děkujeme, Pane Ježíši. I am in him. Já jsem v něm. He is in me. On je ve mně. I and him, we are já one. Já a on jsme jedno. He is my father. On je můj otec. I am his child. Já jsem jeho dítě. God don't look at your outside. Bůh se nedívá na to, jak vypadáš zvenku. On se dívá do tvého you nitra. Are a spirit. Ty jsi and duch. You are a new creation. Ty jsi nové stvoření. Hallelujah. Hallelujah. And God want to walk in you. A Bůh chce v tobě pracovat. And walk through you. A pracovat skrze tebe. We are He is a vine, we are the branches. On je vinný kmen a my jsme větve. He is walking in us. A on pracuje v nás. He is walking through us. Pracuje skrze nás. And he is walking with us. A pracuje s námi. As the brother was saying that jak říkal bratr, wherever you are, kdekoliv seš, God is there. Tam je i Bůh. Wow. Hallelujah. Because your body protože tvoje tělo is the temple je chrám of the living God. Živého Boha. We are blessed people. My jsme požehnaní lidé. Tell somebody, řekni někomu, you are fortunate. Ty jsi obdařený štěstěnou. You are a blessed person. Ty jsi požehnaný člověk. Hallelujah. Hallelujah. You are blessed person. Ty jsi tak požehnaná osoba. Ah. Lord, we love you so much. Hallelujah, Pane, moc tě milujeme. We thank you, Lord Jesus děkujeme Christ. Děkujeme ti, Pane Ježíši Kriste. Thank you so much. Hallelujah. And I know that many of you were healed yesterday. Já vím, že mnozí z vás jste byli včera uzdraveni. And the miracles are still flowing. A ty zázraky tady dál proudí. What we did was just to open the fountain. Co jsme udělali my, bylo jenom, že jsme otevřeli ten pramen. And it is flowing. Ale teď proudí sám. And it is flowing. Proudí tady. Hallelujah to Hallelujah. Jesus Christ. We're going to go ahead and have our communion takže today. Takže budeme mít večeři Páně dnes. Hallelujah. Can I speak from here for a while? Then point to stage. Můžu mluvit dneska ze spoda? Dovolíte? Dobrý. Ach jo. All right. That's okay. I'm that strong, really. Don't believe I'm that strong. No. Hallelujah. No, you are strong. Maggie, can you give me that iPad? Hallelujah. Somebody say, thank God for Milu. Někdo řekne, děkujeme Bohu za Milu. Hallelujah. Somebody say thank God for Marek. A ještě řekneme, děkujeme Bohu za Marka.
Now, thank God I didn't kill her. Tak děkujeme, že se by ještě nezabil. All those years, za ty roky. Sometimes I look at her, I'm like. Někdy jsem se na ní díval a měl jsem chuť jí jednu. Haleluja. Díky Bohu za mě. Díky Bohu za pastora. Haleluja. So, hallelujah. And let me say this, brethren. Ještě řeknu jednu věc, bratři a sestry. Please. Prosím. Be very patient with your children. Mějte velkou trpělivost se svými dětmi. We have to really pray. Musíme se opravdu modlit. To raise up godly children is not an easy thing. Vychovávat zbožné děti není nic jednoduchého. It is very, very hard. Je to hodně těžké. We cannot do it by our own power. A nemůžeme to dělat vlastní silou. You must be very, very prayerful. Musíš se hodně modlit. To raise up children is not easy. Vychovávat děti není snadná věc. A v takovéhle době, ve které žijeme, such a society that v takovéhle společnosti, ve které žijeme, we have to understand also, také musíme chápat, that children today are under very heavy pressure. Že dnešní děti čelí velikému tlaku. In the world. Ve světě. They are exposed to everything on earth. Oni jsou vystaveni úplně všemu na světě. At a very early age. Už v raném věku. I'm telling you. Fakt. It's not easy for them. Nemají to lehký. They are exposed to everything on earth today. Oni jsou dneska vystaveni všemu možnému na světě. When we were growing up, když jsme my vyrůstali, you have to go looking for sin. Tak si hřích musel jít hledat, když si nějaký chtěl. Today don't look for sin. Dneska oni hřích hledat nemusí. Sin look for you. Hřích hledá je. Sin is very close now. Dneska je hřích hodně blízko. Than before. Dřív, blíž než dřív. And children are exposed to these things. A děti jsou tomu všemu vystavené. We must really be very, very prayerful. Musíme se za ně moc a moc modlit. And fasting continuously. Postit se neustále. It is not easy. Ono to opravdu není snadný. And if you're not very, very prayerful and careful, a pokud se nebudeš modlit a nebudeš opatrný, your children, tvoje děti can destroy you. Tě můžou zničit. They can destroy your anointing. Můžou tě zničit pomazání. They can destroy your testimony. Můžou tě zničit svědectví. It's a very delicate thing. Je to velmi choulostivá věc. And we must pray. My se musíme modlit. Just think about God. Představ si Boha, přemýšlej o Bohu. Because he wanted children. Protože on chtěl děti. So he made Adam and Eve. Takže stvořil Adama a Evu. And look what we did to God. A podívej se, co Bohu provedli. Look what he suffered. Podívej se, jak Bůh trpěl. And what he still suffering. A ještě teď trpí. For creating us. Kvůli tomu, že nás stvořil. He has to die for us. Musel za nás umřít. The same way you and I. Stejné je to s tebou a se mnou. You have children. Ty máš děti. Your children can kill you. A tvoje děti tě můžou doslova zabít. So I really want us to understand this. It's not an easy thing. Já chci, aby jsme to dobře chápali. Opravdu to není nic jednoduchého. Much more in the present time that we live in. A zvláště v dnešní době. I want you as parents to lift up your hands. Chci, abychom my rodiče pozvedli ruce. Let's sincerely ask God. Upřímně žádejme Boha. Lord, Pane, on my own I cannot. Já to sám opravdu nezvládám. Já tyhle děti sám nevychovám. Bože, já potřebuju zázrak. Změň moje srdce. Dotkni se mojí mysli. Můj Bože, můj Otče. Zachraň mě a zachraň moje děti. Zachraň naši rodinu, Bože. Odpust nám hříchy, Otče. Pane, udělej něco nového, něco nádherného v našich dětech, Bože. V naší mládeži, Bože. V našich teenagerech. Otče, zasáhni, prosím tě. Give us wisdom, give us the patience. Dej nám moudrost, dej nám trpělivost, abychom věděli, jak je milovat, jak jim pomáhat, jak jim rozumět. And guide them in the way of life, jak je vést po cestě života a světla. Bože, prosím, modlím se. Voláme k tobě, Bože. Voláme po tvém slitování, po tvém zásahu, Bože, v našich dětech, Otče. Now they might grow up in the church.
church and, aby vyrůstali and serve you, církvi a sloužili ti, Otče. Prosíme tě, Bože. Fill them with your spirit, oh, naplň je svým duchem, please, Otče. Jesus. Prosím, Ježíši. Please, Lord, prosím, forgive Pane. Their sins, oh, odpust jim hříchy, Bože. I want us to pray one more time, please. Chci, abychom se modlili ještě jednou. Satan works in so hard. Protože Satan tvrdě pracuje. And the flesh. Tělo. To disconnect us from the children. Pracuje tvrdě na tom, aby nás odpojilo od našich dětí. And even the children themselves are working that way. A i děti na tom pracují. They are gradually trying to disconnect themselves from the parents. Snaží se odpojit, oddělit od rodičů. It's a very dangerous thing. To je velmi nebezpečná věc. And the world a svět is gradually pulling them away. Postupně táhne pryč. Táhne je pryč. Táhne je pryč. Lord God, we pray. Pane Bože, my se modlíme. Connect us. Spoj nás to the children. S dětmi. As you said in your word. Jak jsi řekl ve svém slově. And in the last days. Že v posledních dnech. You will send Elijah the prophet. Pošleš Eliáše proroka. And he will come a on přijde and reconcile the fathers a usmíří otce to their sons and the sons a syny to their fathers lest you come and destroy this earth with a curse. Aby si nezničil tuhle zemi prokletí. Come on, lift up your hand one more time, say, Lord, ještě jednou zvedněme ruku a řekněme, anointing of Elijah. Pane, pošli nám Eliášovo pomazání. In the churches today, do dnešní in society today, do dnešní společnosti. Unite the hearts of the fathers to their sons. Sjednoť srdce otců a synů. And the sons of their fathers. A synů s jejich otci. And daughters to their mothers. Dcery s jejich matkami a matky s jejich dcerami. To our hearts. Vystavěj mosty mezi našimi srdci. Mezi srdci rodičů a dětí. Lord, help them know that we love them. Otče, pomoz jim chápat, Lord, že je milujeme, že jim na nich záleží. Lord, help the children to understand, pomoz to dětem chápat, to believe that we love them, we care že je milujeme, for them. Že nám na nich Lord, záleží. Do something new, Pane, oh God. Udělej něco nového. Unite our hearts with the heart of our children, oh se srdci našich dětí, Bože. That we must serve you together with our abychom children, ti sloužili God. Spolu se svými in the dětmi. Name of Jesus ve jménu Ježíše Krista. As parents, jako rodiče, we have to find a way to fine-tune the family culture. Musíme najít klíč k tomu, jak dobře vyladit kulturu v našich rodinách. The culture of the family. Kulturu našich rodin. Must be the culture of the new man. Musí to být kultura nového člověka. Yesterday, a young man and woman came here to greet me. Včera jsem za mnou přišli jeden mladý muž a mladá žena, přišli mě pozdravit. I asked them, are you Christian? A já jsem se jich ptal, vy jste křesťani? Yeah, yeah. Jo, jo, jo. I said, where do you go to church? A říkám, kam chodíte do církve? Oh, we don't go to church. Ne, my nechodíme do církve. I said, you're not a new person. A říkám, no tak to nejste nový stvoření. The culture of the new man. Kultura nového člověka. Is a church culture. Je církevní kultura. The new man. Ten nový člověk. Have a church culture. Ten má kulturu církve. He want to be in the church. On chce být v církvi. He has a culture of prayer. Má kulturu modlitby. And praise. Kulturu chvály. And worship. Kulturu uctívání. And adoration. Vzývání. And reading God's word. Čtení Božího slova. It is the culture of the new man. To je kultura nového člověka. The new man is Christ in you. Ten nový člověk, to je Kristus v tobě. At the age of 12. Ve věku 12 let. Just said to the parents. Ježíš řekl rodičům. I must be in my father's house. Já přece musím být v domě mého I must otce. Be in my father's Já house. Přece musím být v domě mého When otce. Somebody says, I'm born again, Když ti někdo God, říká, já jsem znovu zrozený, já jsem Boží dítě, ale nemá církevní kulturu. They are not new Christians. Tak nejsou nová stvoření. They are just a painted Adam. Jsou to jenom přebarvený Adamové. Adam is a crooked person. Adam je strašný křivák. Very crooked. Hrozně křivolaký. He can paint himself like a religious person. Klidně se nabarví i na náboženského člověka. The new man. A ten nový člověk. Is Christ man. To je člověk Krista. And he wants to be in the Father's presence. A ten chce přebývat v Otcově přítomnosti. V Otcově domě. Jesus said. Ježíš řekl. I and my brethren. Já a moji bratři. I and the children you've given já to me. Já a děti, které jsi mi dal. He abides in God's house.
house. On přebýval v Božím domě. So when he says, somebody says, I'm a Christian, I don't go to church. Takže když vidíš, jak říká někdo, já jsem křesťan, ale do církve nechodím. He's just a painted Adam. Tak je to jenom přebarvený Adam. If you are really a new creation. Pokud jsi opravdu nové stvoření. A new man. Nový člověk. You want to go to church. Tak chceš chodit do církve. Does anybody what I'm saying here? Rozumí někdo tomu, co říká? You want to go to church. Půjdeš do církve. I'm serious. Naprosto vážně. You will feel sick not going to church. Bude ti špatně, když nepůjdeš do církve. I remember Laura tells me. Pamatuju Lauru, ta mi říká vždycky. We didn't have Tuesday meeting. Neměli jsme nějakou dobu úterní shromáždění. As I'm taking them home from school. A pak jsem je vezl domů ze školy. She said, Pastor, are we going to have meeting today? A ona říká, a pastore, dneska bude shromáždění. I said, no, we don't have meeting. Ne, dneska není. It's a church culture. Církevní kultura. It's a prayer culture. Modlitební kultura. Somebody says, I'm a new creation. Někdo ti řekne, já jsem nové stvoření. And for the whole day. A celý den. He never said hallelujah. Neřekne ani haleluja. Or prayed. Ani se nemodlí. Or thank God for ani nothing. Ani nepoděkuje Bohu za nic. That's the painted Adam. To je jenom přebarvený Adam. The white sepulcher. Jenom nabílený hrob. One week. Jeden týden. 2 weeks. Dva týdny. Never opened the Bible. Neotevře Bibli. And he says new creation. A říká se nové stvoření. That's a painted Adam. To je přebarvený Adam. Because he will have the hunger for the word of God. Protože to by si měl hlad po Božím slově. Or watch something on television. Nebo se díváš na něco v televizi. Or hear the preaching, slyšíš teaching. Kázán. Go to Oasa TV or whatever. No, něco by prostě you, dělal. You have that hunger. Měl by si ten hlad. Koukal by si na Oasa TV. To go to the meetings. Šel bys na shromáždění. To be in the midst of the brethren. Aby si byl uprostřed bratrů a sester. It is the culture of the new man. Tohle je kultura nového člověka. You want to be clean. Chceš být čistý. You want to be free. Chceš být svobodný. You want to love. Chceš milovat. You want to give. Chceš dávat. You want to bless. Chceš žehnat. Somebody say hallelujah. Hallelujah. That's the culture of the new man. To je kultura nového člověka. That is Christ's life inside of you. To je Kristův život v tobě. Amen. Amen. And so we read here chapter 1 of Revelation. Zjevení kapitola 1. Hallelujah. And verse 4, verse 3, as Minister read for us, blessed is he that readeth and they that hear the words of this prophecy and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Začneme tam, kde začala Miluška, verš 3. Blaze tomu, kdo čte, i těm, kteří slyší slova tohoto proroctví a drží se toho, co je v něm napsáno. Ten čas je blízko. John to the 7 churches which are in Asia, grace be unto you and peace from him which is and which was and which is to come and from the 7 spirits which are before his throne. Jan 7 církvím v Asii. Milost vám a pokoj od toho, který je, který byl a který přichází a od 7 duchů před jeho trůnem. And from Jesus Christ, who is a faithful witness and the first begotten of the dead and the prince of the kings of the earth, unto him that loved us and washed us from our sins in his own blood. A od Ježíše Krista, jenž je věrný svědek, ten prvorozený z mrtvých a vládce králů země, tomu, který se nás zamiloval, který nás osvobodil od našich hříchů svou vlastní krví, he washed us in his own blood. On nás omyl svou vlastní krví. The new man. Nový člověk. Is bought by the blood of Jesus. Je koupený krví Ježíše. Is washed in the blood of Jesus. Je omytý krví Ježíše. Chapter 1 of Ephesians. Efeským 1. So he washed us. Takže on nás omyl. And verse 7 says, in whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sins, according to the riches of his grace. Efeským 1:7. V něm se nám skrze jeho krev dostalo vykoupení, totiž odpuštění hříchů podle bohatství jeho milosti. Alleluja. We are redeemed. My jsme vykoupeni. Somebody say we are redeemed. Někdo řekne se mnou, my jsme vykoupeni. By the blood krví of Jesus Christ. Ježíše Krista. Oh, hallelujah, hallelujah to Jesus. Hallelujah to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lord, we thank you for this. Pane, děkujeme ti za to. Lord, we bless you for this. Žehnáme tě za to. Chválíme tě, Pane. Thank you for your redeeming blood. Děkujeme ti za tvoji vykupující krev. Hallelujah. Hallelujah.
So we are redeemed by his blood. Takže my jsme vykoupeni jeho krví. And the Bible says that we are justified by his blood. A také Bible říká, že jsme jeho krví ospravedlněni. We are justified. Jsme ospravedlněni. Look at chapter 5 of Romans. Římanům kapitola 5. Therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Verš 1. Nyní, když jsme ospravedlněni z víry, máme pokoj s Bohem skrze našeho Pána Ježíše Krista. We are justified by faith. Jsme ospravedlněni z víry. Through the redemption that is in Jesus. Skrze vykoupení, které je v Ježíši. And verse 9 says, a verš 9 říká, much more than being now justified by his blood, we shall be saved from wrath through him. Jsme-li teď jeho krví ospravedlněni, čím spíše jim budeme zachráněni před Božím hněvem. Hallelujah. Hallelujah. We are justified by his blood. My jsme ospravedlněni jeho krví. We shall be saved from wrath through him. A budeme skrze něho spaseni od hněvu. This world is going to go through, is going through judgment already. Tenhle svět už teď prochází soudem. Today the Middle East is on fire. Dneska střední východ hoří. The oil field of Saudi Arabia is burning. A ropná pole v Saudské Arábii hoří. You're going to watch the price of fuel going to shift up back. Uvidíte, jak benzín zítra půjde nahoru. Remember what I told you yesterday or Friday, I don't know. Pamatujete si, co jsem vám říkal, nevím, jestli včera nebo v pátek? About Netanyahu? O Netanyahu? Did you hear that? Slyšeli jste to? That's the man to watch. To je muž, kterého sledujte. It was last night I saw that the oil field is burning in Saudi Arabia. Včera večer jsem viděl ve zprávách, že vlastně hoří ropná pole v Saudské Arábii. Saudi Arabia produces about 11 million barrels of oil in one day. Saudská Arábie za jeden den produkuje 10 milionů 11 milionů barelů ropy denně. In one day. Denně. And they are in conflict with Iran. Oni mají konflikt s Iránem. And the Yemenis Houthis has sent their drones and bombed the oil field. A Jemenci jim tam posílají drony a bombardují vlastně ta ropná pole. At last, they have a weapon to bomb the oil field in Saudi Arabia. Vlastně konečně získali zbraň, pomocí které mohou bombardovat ropná pole v Saudské Arábii. Watch. Sleduj. Netanyahu. Sleduj Netanyahua. I told my wife. Říkal jsem to nedávno manželce. Je to pár týdnů. I was in the spirit. Jak jsem byl went v duchu to the Israeli Knesset. A přišel jsem do izraelského parlamentu. And I went there and anointed him. A tam jsem přišel k Netanyahuovi a pomazal and jsem I spoke ho to him. A promluvil jsem k němu. And I don't want to say what I told him. To vám nebudu říkat, co jsem mu říkal. And as after he finished the meeting, a když dokončil to shromáždění toho parlamentu, zasedání, he was going away, a odcházel, I ran after him, tak jsem za ním ještě běžel. I said, hey, hey. A říkám, hele, a on se otočil. I say, from now, a já říkám, odteď za sebou uslyšíš kroky. Don't be afraid. Neboj se, they are angels. To jsou andělé. 2012? V roce 2012. August, is that second or third? August, to bylo asi 2. srpna. About 2 a.m. in the morning. Asi ve 2 ráno. I had a prophetic visitation. Jsem měl prorocké navštívení. It was my first time. To bylo poprvé. In my life. V mém životě. To see the Trinity together. Co jsem viděl Boží Trojici pohromadě. And the Father came to prepare me. Otec mě přišel připravit. For what I was about to go through. Na to, čím budu procházet. And then the Lord spoke to me. A pán ke mně promluvil. And then I asked the Lord, when are you coming back? Já jsem se totiž pána ptal, kdy se vrátíš? I already told you that. To už jsem vám říkal, and then že he said, a on řekl, this is going to happen. Stane se tohle? And then, a pak? And then, a pak? And then, a pak? The time is this close. Ten čas je takhle blízko. Before I came to this country as a missionary, než jsem přijel do téhle země jako misionář, God showed me everything Bůh that I would mi ukázal všechno, čím budu procházet. I saw all these people. Viděl jsem tyhle všechny lidi. I didn't want to come, I said, Lord. Já jsem nechtěl přijet. Pane.
But the Holy Ghost screamed to me. Ale Duch Svatý. I will help you. Na mě křičel, já ti pomůžu. Okay, then I go. Tak dobře, já pojedu. Somebody say with me, Lord, help me. Řekneme společně, Pane, pomoz mi. Lord, help me. Pane, pomoz mi. I need your help. Potřebuju tvoji pomoc. I need your help, Lord. Potřebuju tvoji pomoc. Somebody say with me, He is coming. Pojďme společně říct, on přichází. He is coming. On přichází. He is coming back. On se vrací. He is coming back. On he is vrací. Coming back. On se vrací. Nah, don't take me serious. Ne, neberte mě vážně. Go ahead and say, we always say that. Klidně. We always say that. Klidně si říkej, tohle říkáme pořád, už this, dávno. This time. Tentokrát. It will shock you. Tě to překvapí. As she was reading today. Jak dneska četla. He that is holy, let him be holy still. Ten, kdo je svatý, ať je dál svatý, ať se dál posvěcuje. He that is unclean. Ten, kdo je nečistý, be unclean still. Ať dál je nečistý. You will be shocked. Budeš v šoku. How quickly everything changes. Jak rychle se všechno změní. In this world. Na tomhle světě. Quickly. Rychle. You cannot imagine it. Neumíš si to představit. Like a dream of the night. Bude to jako sen v noci. And everything changes. Všechno se změní. And if you don't have faith, a jestli nebudeš mít víru, you cannot survive. Nepřežiješ. But those that know their God, ale ti, kteří znají svého Boha, they shall be strong, budou silní, and they shall do exploits. A budou dělat mocné somebody činy. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Chapter 5. Kapitola 5. 2 Corinthians. 2. Korinským. Verse 14 says, for the love of Christ constraineth us, because we thus judge that if one died for all, then we are all dead. Verš 14. Kristova láska nás zavazuje. Jsme totiž přesvědčeni, že jeden zemřel za všechny a tak zemřeli všichni. And that he died for all, that they which live should not henceforth live unto themselves, but unto him which died for them and rose again. On zemřel za všechny, aby ti, kdo žijí, nadále nežili sami pro sebe, ale pro toho, který za ně zemřel a vstal z mrtvých. Wherefore, henceforth, know we no man after the flesh. Yet though we have known Christ after the flesh, yet now henceforth know we him no more. Od nynějška již proto nikoho neposuzujeme, neznáme podle těla. I na Krista jsme kdysi měli tělesný názor, teď už ho ale známe jinak. Henceforth, od nynějška, no we no man after the flesh. Už nikoho neznáme podle těla. The church is entrapped. Církev je v pasti. In the wisdom of the serpent. Chycená v moudrosti hada. We believe in Christ. My věříme v Krista. But we operate with devil's software. Ale jednáme pomocí ďáblova softwaru. The world is entrapped in the wisdom of the serpent. Svět je uvězněn, chycen do pasti v moudrosti hada. He's hooked us here. A jsme tam chyceni. Just like the Saudi Arabia oil has hooked them here. Jako ta saudsko-arabská ropa. Hooked the water here. Drží svět pod krkem. Yeah. You can't rebuke the Saudis. Prostě nemůžeš je ani napomenout, nemůžeš jim nic říct, protože bez jejich ropy can't. Nejde to. Protože jingi. Mají peníze. Like, ropu jingi, jingi. Mají ropné peníze. The world is hooked. Takhle drží jejich svět pod krkem. Everything is about to change now. Ale všechno se brzo změní. I don't know you after the flesh. Já už tě neznám podle těla. I know you after the spirit. Já už tě znám podle ducha. Don't know yourself after the flesh. Ani ty sám sebe neznej podle těla. Know yourself after the spirit. Znej sám sebe podle ducha. You are not nose and ears. Ty nejsi nos a ucho a kost a nevím co. You are a spirit. Ty jsi duch. Your flesh is your earth suit. Tvoje tělo je jenom tvůj pozemský you will soon oblek. Wear it off. Brzo ho sundáš. No man after the flesh. Už nikoho neznáme, neznejte podle těla. I was shocked. Já byl v šoku. I never knew that angels can have dark skin.
Nikdy jsem nevěděl, že andělé mohou mít tmavou kůži. I never knew that. To jsem nevěděl. Till an angel appeared to me. Dokud se mi neukázal anděl. Několikrát. And he had a dark skin. A měl tmavou kůži. I was shocked. Mě to šokovalo. Till I read it on another person's book also, another a pak jsem to nakonec četl i v knize jiného božího muže. That an angel actually went to people's house. Vlastně, že anděl šel k lidem domů. This is real physical. Fyzicky. And knock on their door. Zaťukal jim na dveře. The woman was dying of cancer. Tam umírala žena na rakovinu. And this angel knocked at the door. Ten anděl tam zaťukal na dveře. Complete black person. A normální černoch to byl. But tall. Ale vysoký. So as the man opened the door. A on mu, ten manžel nebo ten pán, co tam bydlel, otevřel dveře. He didn't know how to tell the man no. A neuměl mu říct ne. No, this is in America. To bylo v Americe. These are white couples. To byl bílý pár a ta manželka měla byla nemocná. Normally they wouldn't open the door to a black person that come to their house. Normálně v Americe by neotevřel bílý pár černochovi, který jim jen tak zaťuká na dveře. They don't even know him. Oni ho neznali. But the man said, ale ten muž pak říkal, že jak tam on stál u těch dveří, he opened the door. On otevřel. He didn't know how to tell him no, not to come. Neuměl mu říct ne, nechoďte dál. So he walked inside. Takže on vstoupil. But he was shocked. A byl v šoku. That this guy is completely black. Že on byl úplně celý černý. But he had real blue eyes. A měl žlutý oči. Pardon, modrý oči. Říká, bylo to divný, no. That's her sin, not mine. Pastor říká, to je její hřích, ne můj. To je Miluška hřích. A já dělám pokání. And he was surprised that this guy had a real blue eye. Byl překvapený, že měl jasně modré oči. Then as he spoke to them, a jak k ním mluvil, they were all surprised, you know. Oni byli všichni v šoku. Then after he told the woman to stand up. Nakonec ten anděl řekl té ženě, ať se postaví. And as he pointed at the woman, takhle na ní ukázal ruku. She hit the ground. Ona spadla na zem. And the man, the angel disappeared. A ten anděl pak zmizel. I have the book. Mám tu knihu. I have the name of the couple. Mám i, jsou tam jména těch manželů. And even the addresses. I jejich adresa je tam. And they were shocked. A byli v šoku. This was an angel. Byl to anděl. In this end time. V této konečné době se Pán bude i tobě ukazovat záhadnými způsoby. Angels will come to your home. Andělé přijdou k tobě domů. Somebody say hallelujah. They will rescue you from an accident. Nebo tě zachrání z nehody. They will deliver you from strange things. Budou tě vysvobozovat z divných věcí a situací. Snatched out of destruction. Budeš vytržen ze skázy. Angels will come to your house. Andělé k tobě přijdou domů. And we need to be filled with the Holy Spirit. A my potřebujeme být naplněni Duchem Svatým. And led of the Spirit. A dovolit Duchu. So you can understand who God is sending your way. Aby si chápal, koho ti Bůh posílá do cesty. Now no we no man teď after už the flesh. Nikoho neznáme podle těla. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Děkujeme, Pane Ježíši. Verse 17. Verš 17. Therefore, if any man be in Christ, is a new creature. All things have passed away. Behold, all things have become new. Kdo je v Kristu, je nové stvoření. Staré pominulo, hle, je tu nové. And all things are of God, who has reconciled us unto himself by Jesus Christ, and then has given to us the ministry of reconciliation. A to všechno je z Boha, který nás se sebou smířil skrze Krista a pověřil nás, abychom sloužili tomuto smíření. To wit that God was in Christ, reconciling the world unto himself, not imputing their trespasses unto them, and had committed unto us the word of reconciliation. Bůh v Kristu uzavřel se světem mír, přestal lidem počítat viny a zprávu o tom smíření svěřil nám. Now then we are ambassadors for Christ, as though God would beseech you by us. We pray you in Christ's stead be reconciled to God. Proto tedy jako Kristovi velvyslanci prosíme na místě Kristově, jako by skrze nás žádal Bůh. Smiřte se s Bohem. For he had made him to be sin for us who knew no sin, that he might be made the righteousness of God in him. On toho, který byl bez hříchu, učinil hříchem kvůli nám, abychom si my v něm stali Boží spravedlností. Somebody say hallelujah. Hallelujah. We beseech you today. My vás vybízíme. We plead with you today. Prosíme vás. Be reconciled to God. Smiřte se s Bohem.
How long will you resist God? Jak dlouho budeš Bohu klást odpor? How long will you resist the Holy Spirit? Jak dlouho budeš klást odpor Duchu How long Svatému? Will you resist His voice? Jak dlouho budeš klást odpor jeho hlasu? How long will you shut the door at God's face? Jak dlouho budeš Bohu zavírat před očima? Open před the door of your heart. Otevři dveře svého srdce. Open the door of your life. Otevři dveře svého Say, života. Lord Jesus, come in. Řekni, Pane Ježíši, přijď. Come into my heart. Přijď do mého come srdce. Into my life. Přijď do mého života. Be my Lord and my Buď Savior. Mým pánem a mým I resist spasitelem. You no more. Já ti už nebudu klást I resist odpor. You no more, Já Lord už ti nekladu Christ. Odpor, Pane Forgive Ježíši. My sins. Odpust mi hříchy. Cleanse me with your blood. Očisti mě svojí krví. Be my Lord, be buď my mým pánem, buď mým Let spasitelem. Me know you. Let me serve nech mě znát tě, nech mi sloužit tě. Wash me clean Omej mě dočista, with your blood, svojí krví, Lord Jesus Pane Christ. Ježíši Kriste. Brother, lift your hand and bless this nation, please. Pastor Richard, požehná tomuhle národu. Hallelujah. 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 I sense in the spirit Já just now. Já vnímám v duchu teď. As pastor said, jak pastor říkal, there's a new glory coming. Že nové, nový růst, nová sláva přichází. And this new glory, nová sláva, will shift this church. Posune tuto církev to a new place. Na nové místo. That the powers of darkness, a že tam je mocnosti tmy, that are controlling all over Europe. Které ovládají celou Evropu. Will be broken. Tam budou zlomeny. Will be broken. Tam budou zlomeny. In Jesus name. Ve jménu Ježíš. Father. Otče. Bless your church. Požehnej svoji církev. Let your church be a light on a hill. Ať je tvoje církev světlem nahoře. And let your fire. A tvůj oheň. Come within. Se stoupí mezi ně. And your glory. A tvoje sláva. Surround. Je obklopí. And bless this nation. Požehná tuhle zemi. That once again. Aby ještě jednou. This nation. Tento národ. Of John Hush. Jana Husa will come back se vrátil to reformation k reformaci and revival a k probuzení in Jesus name. Ve jménu Ježíš. Amen. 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 Zatleskáme Pánu. Haleluja. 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 He is alive. He is alive. Ježíš je živý. On je živý. On je živý. Haleluja. Glory, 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 slava, glory, slava, glory, slava, slava, glory, slava, glory, slava, glory, slava, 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 hallelujah, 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 hallelujah. And let's stand, please. Postavit, and now may the peace of God the Father and the Son and the Holy Ghost in the name of Jesus lead you home vás vede domů and be with you a je s vámi and the angel of his presence a anděl jeho přítomnosti guide every step you take ať vede každý krok, který uděláš in the name of Jesus ve jménu Ježíš and your enemies will hear the sound of your footsteps a tví nepřátelé uslyší zvuky tvých kroků and they will flee away from you a uprchnou před tebou in Jesus name ve jménu Ježíš I anoint your car já pomazávám tvoje auto in the spirit duchu your office tvůj kancelář your home tvůj domov everything you have všechno, co máš, all your goings and coming všechno tvé vycházení a vcházení I hide you in the blood of my Savior Jesus ukrývám tě do krve mého spasitele Ježíše and no harm shall come near you žádná újma se ti nestane nic zlého se nepřiblíží k tvému příbuzku nor your children and family ani k tvým dětem, ani k tvé in rodině. Jesus name. Ve jménu Ježíš. Amen. Amen. God bless you. Bůh vám žehnej. Love you all. God bless you. Hallelujah. Hallelujah. God bless you. Hallelujah. Hallelujah. God bless you.